Dobrý den. Jak silné jsou protesty Tokia proti Medvěděvově cestě? Zdá se, že jsou velmi silné. Japonsko reagovalo, přesněji řečeno ministerstvo zahraničí, prohlášením v takovém tom půvabně poetickém japonském duchu. Píše se v něm, že návštěvy jako je ta Medvěděvova, zraňují city obyvatel Japonska, kteří si přejí návrat Kurilských ostrovů. Sám ministr zahraničí Fumio Kishida pravděpodobně odloží svou návštěvu Ruska, velmi důležitou, plánovanou už teď na přelom srpna nebo září. Dodává také, že Japonsko samozřejmě nikdy neustoupí od požadavku na Kurilské souostroví, respektive ten jeho jižní cíp, který je předmětem sporu. Rusko naopak zdůrazňuje, že jde o výsledky druhé světové války, které se v žádném případě měnit nebudou. Ještě do tohoto kontextu saďme fakt, že Medvěděv není na Kurilských ostrovech poprvé. Jde už o